2 minuti, va. Uno studio la fai più così, di una la fa più di un po' la città, alleia, sempre Potom ona seděla v fréku, že má kluka, děla si fréku na všechno a potom se vidí, a jak jí odejde, tak já si vemu jiného, potom bude prače za mnou, to není tak, tak bude prače za mnou, to zná mě, protože já jsem sám neopuštu, ona kluka sama, tak už to nechce chopov to čaje. Posadí, a je, ale to se Čajo, už to chápeš, prosím, hap to, prosím, až ty ho vem. Podívej se na sebe, ber si chlapa, ten peníze a podívej se na sebe, ty čuje prasí. Gubu má tvůj chlap jak peštár, ten faninka ne až peštár, ale eštár. Děla si frajku, už je bohatá, aha, taková ostuda, že jim opustil, aha, myslím to samozřejmě. Mám vatěka, ty se tu jeli vodatí, ty posádí, a je, ty nechci, ty si posádí. Jdeme další čaje, to už nechápeš, protože víš, že já se budu nalačí, chladnu se chvíli. Přitom víš, že já jsem tím nepustil, ale ty sama, že jo, ale ty si ho jeho napustil. On tě sám opustil, protože má koruny větší, nevíš já, ale já nic v životě. Čaje, je to pro tebe to video, je to pro tebe, protože jsi moje láska, všechno, ale opuštěvání není dobré. A ty, si posadí.